Dobrý den. Na tomto videu si namalujeme a popíšeme stavbu dělohy a endometrium, jak se mění během menstruačního cyklu. Když začneme od vnitřku, tak dělohu tvoří endometrium. Je to vrstva sliznice, která obsahuje tubulózní žlázky, jednoduché. Její povrch i ty žlázky kryje jednovrstevný cylindrický epitel. To samotné endometrium ještě rozdělujeme na dvě vrstvy, takzvané stratum funkcionálé a stratum bazále. Během menstruačního cyklu dochází k největším změnám právě ve stratum funkcionále, stratum bazále. Jak název napovídá, je vždycky ten základ, ze kterého se musí vytvořit nové stratum funkcionále, které je během menstruace zničeno a odplaveno a musí znovu vyrůst. Během proliferační fáze, během sekrece tvoří sekret a takto se to opakuje každý měsíc. Mezi těmi žlázkami a pod tím epitelem, který je na povrchu, máme velmi buněčné stroma. Jsou to malé buňky během tedy té proliferace, během potom té sekreční fáze, tak i tyto buňky na nich probíhají změny, plní se sekretem, plní se glykogenem, zvětšují se a vlastně připravují se na to, jestli se tam uhnízdí zárodek. Mezi těmi žlázkami v tom stromatu prochází spirální cévy. Já je tady takhle naznačím. Ty potom mají takové krátké přímé větévky. Během té menstruace tak dojde právě tady k zaškrcení těchto spirálních cév. Dochází k ischemii, stratum funkcionále. Ty buňky celé to stroma žlázky odumírají a i ta stěna těch cév spirálních je protržena, ta krev se vyplaví do celého tomu stratum funkcionále a je odplavena s tou krví menstruační celá ta sliznice. Potom dojde vlastně k zastavení toho krvácení vztahem tepen, které jsou v následující vrstvě, a to je hladká svalovina v několika vrstvách, ale ty směry těch snopců hladkých svalovin se různí, některé jdou všikmo, některé jdou zase podél. Mezi těmi hladkými svalovými buňkami je spoustu nexů. Během ještě těhotenství případného, tak se množství tady těch spojů zvětšuje, tak aby potom mohlo docházet k jednotné kontrakci a k vypuzení toho plodu. Takže mohutná vrstva svaloviny, ty svalové buňky se během těhotenství desetinásobně zvětší. V netěhotné děloze tak mají rozměr 50 mikrometrů, během těhotenství narůstají až na 500 mikrometrů. Já tady jenom naznačím takhle jádra těchto hladkých svalových buněk. Tuto vrstvu označujeme jako myometrium. Já to hned popíšu. Myometrium. Tak a poslední vrstvička je z řídkého kolagenního vaziva a většinou je krytá serózou. Můžeme nacházet ale i adventíci, záleží na lokaci. Takže já tady ale naznačím tu serózu.
označujeme jako perimetrium. Perimetrium je tam vlastně seróza. A víme, že seróza je krytá jednou vrstvou plochých buněk. Jednovrstevní plochý epitel. Tak, tady ještě popíšeme to. Stroma, endometria. Je tady to endometrium. Ten jednovrstevní epitel cylindrický. Který je schopný tedy sekretovat, tak ten nacházíme na povrchu, ale i vystýlá ty žlázky. Takže to je ten jednovrstevní cylindrický epitel. Tady píšu to endometrium s děložními žlázkami. Právě tyto děložní žlázky se mění během toho menstruačního cyklu. Popíšeme si je tady, jak to vypadá. První fází, která nastává po menstruaci, kdy tedy musí docházet k obnově stratum funkcionále, se nazývá jako proliferační fáze. Dochází tedy ve stratum bazále, zůstává základ, ta baze těch děložních žlázek, zůstává tam trochu těch stromálních buněk a začíná výstavba celé stratum funkcionále. Ty děložní žlázky zatím rostou pouze do výšky, takže jsou úzké. Ty buňky neobsahují žádný sekret. A když bychom je viděli na příčném řezu, tak jsou takto krásně úzké. Tak, ještě tady naznačím tu výstelku. Jak jsem říkala, je to jedna vrstva cylindrických buněk. Tak, a ty tady zatím neobsahují žádný sekret. To je proliferační fáze. Když se potom podíváme na druhou fázi, což je sekreční fáze, tak dochází potom k zastavení už té výšky toho stratum funkcionále, už dále neroste. Ale ty žlázky trochu jo, začínají se takto kroutit, mají spirálovité to lumen, začínají se trošku rozšiřovat, dilatovat. Tak, zase si namalujeme detail. Ty buňky začínají v sobě shromažďovat glykogen. Víme, že v hematoxínu eozínu se glykogen nebarví. Ty buňky ho začínají shromažďovat u baze. To znamená, že to jádro těch buněk se posune takto do středu. A na některých těch žlázkách, které můžeme pozorovat tento jev, ne vždy je to patrné, ale na některých žlázkách jo, že začínající proliferační, v té sekreční fázi se to jádro posune takto doprostřed a ten glykogen se začíná shromažďovat u té baze. Postupně ale se ten glykogen přesune do apikální části a tam je potom vypuzován do lumen těchto žlázek, takže už můžeme pozorovat
jak se tam ten sekret ukládá. Tak, pokud tedy nedojde k oplodnění, tak dochází k menstruační fázi. To znamená tedy, že ty žlázky, které jsou velmi rozšířené, plné toho sekretu, tak celá ta sliznice je potom odplavena s tou krví. Pokud dojde k těhotenství, to je tedy jiný případ, označím to jako 3A. Tak ty žlázky zase zůstávají takto rozšířené, jako jsme to měli před tou menstruační fází, úplně než došlo k té ischemii. Takže máme velmi, velmi nevidíme ani pořádně okraje těch žlázek. Jo, tak, aby to vypadalo i na příčném řezu, nejenom na tom podélném. Ale i ty buňky, které jsou mezi těmi žlázkami, ty stromální, tak najednou jsou velké, nejsou tak malé. Také začínají shromažďovat glykogen. A označujeme je jako deciduální buňky. Jo, už i v té sekreční fázi tak začínají nabývat na velikosti, začínají tedy v sobě shromažďovat, ty jejich jádra jsou potom taková světlejší než v té proliferační fázi. Já to ještě tady takhle naznačím. To jsou ty stromální buňky. V té proliferační fázi ty stromální buňky, je jich tam hodně, jsou malé ty buňky, tmavé. No, potřebujeme, aby ta stratum funkcionále hodně, hodně narostla. Když se jenom podíváme ještě na ten detail těch buněk před tou menstruační fází, tak když potom odloučí ten glykogen, tak ty buňky jsou takové nízké, cylindrické, nejsou tak vysoké. Tak, ještě si to takhle popíšeme. V té proliferační fázi máme tady to stratum funkcionále a bazále. Ty děložní žlázky jsou úzké, mají pravidelný lumen. A je tam husté to stroma. Vysoce buněčné. Stroma. Tak. V té sekreční fázi tam je tedy ten lumen nepravidelný, až takový pilovitý. Už obsahují sekret ty žlázky. Se sekretem. Ty buňky toho stromatu se zvětšují. A také obsahují glykogen. No,
shromažďují v sobě tady ty výživové látky, kdyby došlo k uhnízdění toho zárodku, tak právě té sekreční fáze nastává přibližně den po ovulaci, vypuzení vajíčka z vejcovodů. Takže když dojde potom k oplození ve vejcovodu, tak už ta děloha je potom připravená na to, aby se tam uhnízdil ten zárodek. Když tedy dojde k menstruační fázi, tak celé to stratum funkcionále je odstraněno a zase nastává potom proliferační fáze, kdy ze stratum bazále vyroste nové stratum funkcionále. Pokud dojde k těhotenství, tak to samozřejmě to endometrium, to funkcionální, stratum funkcionále je zachováno. Ty žlázky už nevidíme jednotlivé kontury a ty stromální buňky označujeme jako deciduální buňky. Takže píšu. Deciduální buňky stromatu. Kontury žlaz nejsou patrné. To by bylo ke schématu vše. Děkuji za pozornost.